Ahojte lidi, v dnešním videu je to teda informačka a v téhle informačce by jsem vás teda moc poprosila, jestli byste mi nepsali nějaké vaše trapasy do komentářů, byla bych moc ráda. A teda to je všecko, je to fakt krátký video a fakt, jestli byste mi to napsali, tak bych byla moc, moc a moc ráda. A teda tak. Ahoj.